Proč jsou lidi chudí? Proč když já mám jenom hlad, druhej může klidně spát, anebo se nudí? Proč je tolik četníků? Řekněte mi, paní, proč na každém patníku prosí o pár pětníků, dva nezaměstnání. A je to, a já jsem byl 62. v roce na vojně, vole. A podívej se, 40 roků je v prdeli, nebo 45 a jako... A děla vždycky překvapí, že to se nám ještě nezase. Já jsem tam byl ve vězení.